Píše se rok 2018 a Preston vydá jeho novou hru Pet Simulator. Téhle hře se daří a tak vznikne nový žánr Roblox her a to jsou simulátory. No a za chvilku jsou na Robloxu stovky, neli tisíce simulátorů a všechny mají stejný cíl. Vyděláváš peníze, za peníze si kupuješ lepší lokace a lepší pety, nebo o čem je ta hra, a snaží se tak dostat co nejlepší pety a dostat se co do nejlepší lokace. Všechny simulátory byly jiný, ale měly stejný základ a simulátorům se v té době hodně dařilo. No tak se ten celý žánr simulátorů za tu dobu změnil. No a tak některý simulátory přišly s tím, že místo procházení lokacema můžeš prostě si kupovat jumpy a skákat výš a výš nahoru. No ale tyhle simulátory pořád měly ten stejný základ. Sbíral si pety a snažil se dostat co nejlepší věci a dostat se co nejdál. Pak se dlouhou dobu se simulátory nic moc nedělo a až poměrně nedávno, jen pár let zpátky, vyšel nový styl simulátorů. Ten, kde prostě klikáš, tím dostáváš sílu a potom prostě fajtíš nějaký bossa, na který potřebuješ určitou sílu, nebo jakákoliv je ta měna v té hře. No tohle to byl doteďka asi ten nejjednodušší způsob simulátorů. Prostě klikáš, fajtíš bose a jdeš do další arény. K tomu jsou tu samozřejmě nějaký peti, game passy, blablabla, ale tak to je všude, že jo. No a teď poměrně nedávno, asi před měsícem, se objevil novej žánr simulátorů a to jsou RNG simulátory. Vlastně jediný, co tady děláš, je, že klikneš tady to tlačítko dole, tím rolneš něco, co má nějakou raritu a buď to je dobrý nebo špatný, všechno se ti to vlastně ukládá do tvýho inventáře. No a jediný, co se tady v té hře snažíš dělat, je dostat co nejlepší tu věc. Tady je to aura, třeba tady za mnou vidíte, možná, že mám trošku takovej mráček. No a vlastně tady se vám počítá na leaderboardu, kolikrát jste rolnuli. A jo, rolování je doslova to jediný, co tady děláte. Ale i když si to možná moc nezdá, tato hra je docela dost závislácká. A vlastně lidi hrajou hodiny tady tu hru, vlastně jenom, aby dostali co nejlepší ty aury, nebo prostě ty itemy. Tady mají lidi nějaký jeden v 6000, jeden v 800. Dokonce tady někdo má jeden z 600 000. Jo, jako vypadá to hodně cool. A tady ta hra vlastně nemá vůbec jako žádný cíl. Jediný, co prostě děláš, je otvíráš. A jelikož lidi milujou gamble, tak tyhle hry mají rádi a prostě rádi sbírají všechny tady ty aury. I když vám ty aury ve hře nedávají vůbec žádný výhody, nic takovýho, prostě lidi rádi sbírají. No ale kocoury si, však tohle to je jenom jedna hra. To přece není nějaká nová éra nebo nějaký nový žánr her, ne? No, za ten měsíc už je těch her o dost víc. A jednou z těch nejpopulárnějších je kromě Souls RNG, co hrajou právě teďko, taky Player RNG, což udělal jeden z top vývojářů na Robloxu, Hazem, nebo tak nějak se to vyslovuje, já nevím. No tahle hra vlastně funguje na tom stejném principu. Tady dole máš tlačítko roll a tobě se rolne úplně, ale úplně kdokoliv z Roblox databáze účtu. A tady tu hru asi chápu ještě víc, proč lidi hrajou, protože tady můžeš doslova odemknout kohokoliv, plus ty různý lidi mají jakože různý rarity, podle jejich achievementů, jejich pořadí, jakoby vlastně jak brzo si udělali Roblox účet. Vlastně když si tady vyhledáme třeba Roblox, tak nám to vyhledá, že je to číslo 1, protože má user ID menší než 10, to znamená, že byl vlastně jeden z top 10 lidí jakoby prvních, co se registroval na Roblox, což dává smysl. Máš jo tady nějaký ty badge, vlastně má všechny badge. Je to administrátor, je to model maker, má více než 10 milionů navštívení placeů a tím pádem má tady exotickou raritu. No a ta nejvíc cool věc na této hře je, že se můžeš přeměnit do úplně kohokoliv, koho jsi jakoby vylosoval nebo vyroloval. Teďka jsem nějaký typ, co se jmenuje Smrt 2, 5, 4, 3, 6, 7. Okay. Wow, ale pomalu, týpku, pomalu, jo. Takže vlastně, když si vyrolujete mě, můžete tady chodit jako já. Jo. A jo, tahle hra, nevím jak, ale už na ní začínám být závislý a to i hraju sotva 5 minut. Je to takový, že se prostě snažíš vylosovat třeba nějaký známý lidi a tak, a lidi se vzácnýma účtama prostě a všechno. No a vlastně všichni tady mají úplně stejnou šanci rolnout někoho známýho, takže to není pay to win vlastně, takže to může hrát úplně každý a to tomu určitě přidává ty hranosti. No, kromě tady Fast Roll, to je tady takový game pass.
Jedinej. Ale no tak, kocoury, to jsou jenom dvě hry. To pořád není žádný nový žánr nebo nová éra, ne? No. Když si tady na Robloxu vyhledáme RNG, tak jsou tady spousty a spousty RNG her. No a pokud vlastně víte něco o kódování nebo skriptování prostě v Robloxu, tak asi si můžete domyslet, že tyhle hry jsou docela dost jednoduchý udělat. Takže hej, pokud máte nějaký kreativní nápad, můžete taky udělat nějaký RNG a vlastně stačí jenom mít jakoby kreativní nápad. A jo, zajímalo by mě, kam se Roblox simulátory v dalších letech budou ubírat, ale to by bylo asi tak pro tohle video, byl bych moc rád, kdybyste zanechali like anebo aspoň odběr pro další takovýhle videa. No a my se uvidíme příště, čauky mňauky.